vnímám jako konec jeho kariéry, že 27. února překoná Gordieho Howea a už opravdu nevím, proč by ten hokej měl dál hrát. Já bych si právě myslel, že ještě bude tam mít zase tu další motivaci zachránit Kladno v té extralize, třeba v baráži. Jo, ale já věřím tomu, že on je i sám soudný a musí vidět, že jako na to nestačí. Já si myslím, že největší rána pro ně byl konec Plekyho. Když si to vezmeš, v jaký jsou teď asi depresi herní a určitě i jako osobní všichni ti hráči, tak teď bych tam teda nechtěl být. To je peklo. Kdyby tam Jaromír Jágr nepřišel, ten klub se prodal, ta licence by se odstěhovala. A když si vezmeme, jak dopadl Chomutov pod Veverkovejma, amatérský klub se z něj, jako oni teďka samozřejmě to hrnou zpátky do první ligy, jo. Ale vem si, že ten klub prakticky jako skončil, zhasnul, že oni ho zničili. Hmm. A tohle to by se stalo jako s tím Kladnem a ten Jaromír Jágr to zachránil v tu chvíli. Já si říct na rovinu, je to závislý na něm? Ta finanční stránka asi jo, on natáhne ty sponzory, on dělá ty reklamy, který dělá, určitě z toho jdou peníze i Kladnu, ale já bych skoro řekl, tím to končí. Je tady nový zimák na eSport.cz společně s trenérem měsíce ledna, Michalem Mikeskou, čau. Ahoj. Šance lize, Přerov vládne. To jsi nachystal nějakou dobrou Mikesku, aby měl dobrou postavu, že jo? To bych si přál. Možná hodně jako takový fousatý, ale... To bych si přál. Každopádně dobře jste to tam teďka rozjeli. Dobře mi, kluci jedou, makaj. Kluci jedou, tak to je krásný. A společně s Michalem je tady taky samozřejmě redaktor deníku Sport, Pavel Ryšavý, čau. Čau, já nemám žádný ocenění za leden, kdyby se chtěl zeptat. Ty jsi zaměstnanec všech měsíců. Stachanovec, Pavel. Od mikrofonu vás zdraví Martin White. No a dneska si projdeme v podstatě to všechno, co nás čeká v těch dalších týdnech a měsících v extralize, která se nám nezadržitelně blíží do svého finiše, v podstatě teď už bez přerušení až do úplného úmoru. A do úmoru možná půjde i Kladno, protože to už má teď jistotu, že nemůže jít do playoff a uvidíme, jakým způsobem se vyhne nebo spíš asi nevyhne baráži. Právě na kladenský klub se podíváme dnes především, no ale společně s ním si taky projedeme šance všech týmů před playoff, jakým způsobem to zvládnou nebo nezvládnou. Tak, pojďme to rozjet. Kladno, pro nás to asi není žádný šok, že mu to zase projelo mezi prstama, protože jak Komodor, tak vy jste ho před sezonou typovali na posledním 14. místě. Jo, ale v prosinci ne, že jo, třeba. To sice ne, na druhou stranu to mě vede k otázce, jestli je to lepší nebo horší, než si čekal v této sezóně od Kladna. No na začátku sezóny jsme nečekali nic moc, ale ono se to nějakým způsobem sešlo, že Kladno jsem měl pocit, že začalo fakt dobře fungovat a asi jsme ke všem jsme byli ve shodě, že to vypadalo, že Kladno je z toho venku a namočená je těžce bolka a ta z toho nevyleze. A najednou máme tady únor, a je to hodně suchý únor a Kladno je tam zase a těžko se z toho vyhrabe. Jo? A jako za mě jsou tam i objektivní příčiny určitě. Mm-hmm. A to, když si to vezme, že vlastně ty jsi viděl jako dobrý věci na začátku té sezóny, že třeba ať to byl Jakub Voráček se postavil na tu střídačku, Ticháček hraje skvěle celou sezónu, trefa do Tralmaxe, což potřebuješ trefit nějakého cizince, když je tam furt takhle vodíš. Už si začíná taky, vidíš to? Co? Trefit. Příchod Smoleňáka, který se taky párkrát trefil, jo, já vím, že tady bylo s Komodorem... Bylo to těch 20, jak jste čekali teda, jako, že jste se vsázeli? To čekal Ryšavka, já ne. Já jsem říkal 11, u Smoleňáka. S Komodorem jsme se vsázeli a on je na 13. Za mě splnil, co měl, že jo, jenže pak se to začalo otáčet jinam, postupně, jo, během toho, že skončil Tomáš Plekanec, já už to trošku začaly nějaký ty animozity s těma fanouškama, kdy Jaromír Jágr je v říjnu natřel, že tam nechoděj, jo, že i na tu poslední bolku chodí, takhle se marketing jako fakt nedělá, to bylo blbý. A do toho jsme na zranění Brýzgaly, Pitlíka, Kusího, Dočina, Matyáš Filip, který mě se hrozně líbí, jak je to takový pohyblivý, menší, rychlej hráč, tak nehraje celou sezonu. No a když tohle to jako nasčítáš do toho, ty nesmysly kolem Hudáčka, tak jsou zase dole. Mikeš, je tvůj take na Kladno? Já si myslím, že největší rána pro ně byl konec Plekyho. Že to bylo, samozřejmě přišel Smoleňák, přišel Smoly. Dobrý hráč, taky vhazování, taky práce v předbrankovém prostoru, ale přece jenom Plekanec je prostě
celoplošnej a to byla největší rána. Když si to vezmeš, v jaký jsou teď asi depresi herní a určitě i jako osobní všichni ti hráči, tak teď bych tam teda nechtěl být. No. V téhle kůži bych jako nechtěl být. No. To je peklo. A když si vezmeš posledních 15 zápasů, že jako nevyhráli. To je krutý. A dvakrát bodovali, dvakrát prohráli prodloužení nebo nájezdy, teď nevím, urvali 2 body a 13 čistých porážek. Hmm. Tak to musí být fakt depka. Jako. Hmm. Takhle jako před koncem sezóny, kde už vlastně nemáš na čem nabírat tu formu. Jo, to... Právě já tam třeba nevidím toho hráče, který by to v tuhle chvíli opravdu vzal na sebe, jako minulý rok ten Tomáš Plekanec, který byl i ve špičce budování extraligy, tomu Kladnu se nedařilo, ale říkal jsi, mají toho Plekance, ono to nějak jako dopadne a mě to Kladno pomalu míří k tomu, že zlomí tu moji prognozu, že nejde sestoupit. Jo? No to jsem právě si tady zrovna teďkom psal, jestli je to taková depka, že i ta baráž, o který my jsme říkali před pár týdnama, že z ní v podstatě nejde spadnout v extralize, jestli se něčeho takového nemůžeme dočkat. Já myslím, že letos ještě ne. Ani těch 15, to není dost. Já myslím, že za rok. Fut 15, to je pohoda takzvaně. Jo? No pohoda ne, ale jakože jsou schopní to pořád umlátit nějak. Že minule jsem si byl fakt jistý, že s tím Tomášem Plekancem jako nemůže spadnout, že to jako nejde, jo? Že on ti dává tu totální kvalitu. No ale teďka se si myslím, že se asi nadřou a když to půjde takhle dál, tak jako za rok to bude průšvihový strašně. Hmm. Že to půjde ještě dolů, cítíš taky? Teď tam hráli, není kam to nastavit. Nedávno hrálo Kladno a teď už nevím, s kým hráli. Hráli powerplay, hráli bez golmana a ta šestka tam nastoupila a byl tam Ticháček samozřejmě v té šestce. Šli na buly a já jsem se na to díval a říkal jsem si, tyjo, tak by mě zajímalo, jestli Ticháčkovi rodiče jsou starší než ti hráči, kteří s ním nastoupili jako na to vhazování, jo? To, co říká Ryšavka, že to bude horší, tak vem si, že jestli by měli teď v dohledné době jako všichni tihleti skončit, 36, 37, 41, 52, tak jako kdo, jako když ti skončí 5 vlastně hráčů, který to tam v úvozovkách... A i kdyby neskončili, tak zlepší se na příští rok? No zase budou starší, ne, samozřejmě, že? Zase budou starší, to určitě se nezlepší. Hmm. To a ne. Na Ticháčkovi jde stavět, aspoň tak, si říkáš? Tak na Ticháčkovi, na takovýmhle hráči můžeš postavit, to je franchise player, že jo, pro nás tady v místních podmínkách. Zůstane na Kladně? Na druhou stranu u něho nikdy nemůžeš vědět, jestli se tam jde slovy Ryšavky vyprdět nebo ne, že jo. Ten se tam nejde vyprdět. Dobrej. Nejde se tam a Ticháček vyprdět. Je nebezpečný, ale. To se taky dá říct o letošní sezóně. Ne, Ticháček nezůstane na Kladně. Nevím, možná příští rok, ale dlouhodobě ho tam neudržíš. To prostě nejde. Takhle dobrýho beka už má na radaru určitě celá Evropa. To... Jo. Tam vem si, že ty normálně, z normálně okolností by si řekl, čím si takhle klub, který třeba i Liberec vidí, jako že Liberec je v podstatě, co se týká financí, úplně ustřelený nad ním a ještě nad Libercem máš Spartu, Pardubice, že jo, Třinec, Kometu. A i takový Liberec je pro Kladno jako totální olympio. A ty vlastně máš tu cestu, jak tady odsaď se dostat. No, že si jako vychováš ty svý hráče, že jo. Jo? Jenže, to jsme se bavili několikrát, tam, aby si zbral hráče, který ti hrajou dno druhý nejvyšší juniorský soutěže, to není dobrá cesta. Dorost ti pomalu padá taky, jo, z té extraligy. Takže tam to světlo na konci tunelu, tam není žádný, tam furt jdeš tunelem. A chápu ty fanoušky, že se ozvali docela jako velmi jako kultivovanou formou. To mě jako zarazilo a jako musím říct, že se mě až jako líbilo. Jako oni vyloženě ten klub, jako na ten vlastní klub, věřím, že jim na něm moc záleží, ale to vedení klubu jako až bych řekl, jako vytrolili na tom posledním zápase. No to jsem si právě taky říkal, že ti fanoušci, kteří tam zůstali, tak tam hrají volejbal, že jo, takže... Beďas. A taky. Beďas hráli, tak to musím říct teda, že bylo skvělý od nich, jo? Šli na hokej, jo. Šli se jako podívat na tu věc, jako kterou mají rádi, jak říkáš ty, a záleží jim na tom evidentně, ale udělali si tam teda festival, to bylo jako palec nahoru za mě. Mě tam chyběl už jen táborák, liščí ohon na hlavě a kytara. U stánku si tam brnknout ještě nějakého nedvěda. No, oni tam v podstatě měli, když to budu trošku parafrázovat, transparent Jaromíre, tak jak ty vedeš klub, tak my fandíme. Tak co
na co navazují v podstatě v tomto směru? No, že vlastně přišli fandit, ale přitom vlastně dělají všechno kromě toho fandění, že jo? Že si hrajou, tak to vede i ten Jaromír Jágr. To já nevím, tak to je jejich transparent. My tam nevidíme, že jo? To nejde. Ale může to být, jak říká Ryšavka, že v říjnu řekl, že teda co má dělat víc, že ty lidi tam nechodějí, že v Boleslavi chodějí a že jako vlastně s těma nepracuje a ještě jako natřel, no. Já jsem tady jak na tenise, jakože se snažím zjistit, jako kdo z vás mi toho pohledem řekne víc o tom, jakým způsobem funguje Jaromír Jágr v klubu. To nevíme. To nevíme, to úplně do detailu, ale... A vidíte nakladně? Asi si myslím, že jako fanoušek má právo přece vyjádřit svůj názor a co si myslí. Mně se třeba jako, já jsem to pročítal hodně a musím říct, že líbil se mně dopis, který psal v lednu fanoušek Matt. Takový jako fakt to bylo dobrý, kde on tam právě, že on tam řeší to, ten jejich slogan věříme. A on tam popisuje, proč nevěří. A jeden z těch jako důvodů jako řeší tu práci toho klubu, jo, a on tam jako říká, že většinou ta odpověď, nebo ta reakce Jaromíra Jágra na kritiku je, no tak si to pojďte dělat sami, že jo. A on jako říká, no ale to je přece ten jako šilný argumentační faul, protože já když jdu do hospody, tak taky nejsem nejlepší kuchař, ale poznám, když mě to jídlo nechutná. No a tady poznám, jestli ten klub jako vede blbě nebo ne, a není to o tom, pojď to dělat místo mě, jestli jsi lepší, jo. Velmi dobře to tam jako vysel pohled jako velmi zklamanýho fanouška. Nebylo tam jako nic prostýho, vulgárního, ale jen jako jeho pohled, který vysvětluje, jak on se cítí, jak se cítí blbě. No a z mýho pohledu jako je to celý hrozně smutný, protože já jsem se schválně jako koukal do té minulosti, když to Jaromír Jágr převzal v roce 2011, ten klub. Jo. A tam jako vlastně... To mimochodem odcházel do NHL, do Filadelfie z Ruska. Hmm. A je strašný, že vlastně on to myslel, celý to bylo hrozně dobrý jako tah, celý dobrý tah, velmi dobrý záměr od něj. On tam... Koncepce. Koncepce, která byla hrozně drahá. On tam se říkalo, že on tam fakt ze svýho tam jako ročně, tam celou dobu předtím, když to věd jako jeho táta, tak tam dával třeba 20 milionů. Nemusel a dával to tam jen tak, aby ten klub, aby mu pomohl, že jo? Aby přežil. Jo, protože kdyby on tam nestoupil v tom 2011, no tak údajně oni měli zájem rodina Veverkových třeba, že jo? Byl ten klub byl jako v podstatě, kdyby tam Jaromír Jágr nepřišel, ten klub se prodal, ta licence by se odstěhovala. No a když si vezmeme, jak dopadl Chomutov pod Veverkovejma, jo? Amatérský klub se z ní, jako oni teďka samozřejmě to hrnou zpátky do první ligy, jo? Ale vem si, že ten klub prakticky jako skončil, zhasnul, že oni ho zničili. Hmm. A tohle to by se stalo jako s tím Kladnem a ten Jaromír Jágr to zachránil v tu chvíli. Jo, to je jako, a vem si, v jakém bodu jsme teď, že ty lidi jsou jako naštvaný a věřím tomu, že i on, Jaromír Jágr, sám jako hrozně jako zklamaný, nevím jestli naštvaný, ale myslím si, že je hodně zklamaný a kyselý z toho, že ty lidi mu jako nadávají. Protože on podle mě ze svého pocitu dělá všechno dobře. Na druhou stranu máš spoustu menších měst, kde se ten hokej dělá líp a přitáhneš tam víc peněz, Kladno je vedle Prahy, takže mě čistě tady z těchto úplně základních predispozic třeba vychází, že ten potenciál nějaký to Kladno tam vést dál tam je? Je tam historie, bývala tam skvělá mládež, tak proč na tom byli v tu dobu tak blbě? Nebo byli na tom takhle blbě třeba i ostatní kluby v té době, že Jaromír Jágr vlastně do dneška ho musíme vnímat jako zachránce a vlastně nic víc s tím klubem nejde dělat? Jestliže je to od roku 2011, což už je 12 let. Těsně po krizi, teda tak, ještě ekonomický. Tak už to nejde vnímat takhle. Prostě jestli tam za tu dobu už přineseš tolik peněz a za 12 let už musíš ten klub umět nastavit, měl by fungovat, měly by tam být rozdělený kompetence, kdo co dělá, tam bych asi hledal jádro pudla. Bavili jsme se xkrát právě o tom, že tam Jaromír Jágr vlastně tak nějak všechno ovšem chce rozhodovat, řekněme. Nic se tam nehne, dokud on nevydá pokyn. Kdy mu dojde, že to takhle dělat nejde? To je dobrá otázka. Ale jedna věc se podle mě tam změnila hodně, jako výrazně. Jako za mě nejvýraznější změna nakladně je, když si vzpomenete na ty drezy. To ty oceníš, protože než Jaromír Jágr nastoupil a to byly krásný devadesátky, to bylo Poldy. Všude počmáraný a houby Poldy, to bylo HC Kladno. Všude počmáraný. Tady byl takový bulldog, který žral hokejku. To bylo fakt bizár, ty drezy. Uh-huh. A teďka jsou krásný, čistý. Čistý.
No jo. To si myslím, že jsem proti ním hrál já, když měli tyhle dresy. S Bulldogem. Myslím si, že no. Jo, no. To si myslím, že jo. To vypadalo fakt hodně jako zvláštně. A teďka ty dresy vypadají nádherně, mají hezký, v porovnání s tím, jak vypadaly předtím, vypadají krásně, mají tam hezký logo, který připomíná vlastně Jaromíra Jágra trochu, že jo. Takže tohle to je ten velký výrazný posun, no. A teďka, kdy to dojde Jaromíru Jágrovi, že by bylo lepší se posunout jako někam jinam? No, neříkám někam jinam, ale nastavit ten klub tak, aby fungoval, aby to nebylo všechno závislý na něm, protože i on sám asi musí vnímat, že to prostě nefunguje. Pojďme si říct na rovinu, je to závislý na něm? Ta finanční stránka asi jo. Hmm. On natáhne ty sponzory, on dělá ty reklamy, které dělá, určitě z toho jdou peníze i Kladnu, ale já bych skoro řekl, tím to končí. Jo, já bych si třeba hrozně přál, fakt, aby nastala ta situace, že on fakt najde člověka, který mu to předá a nechá jako ho to řídit. Celý ten klub, myslíš? Jo. Který jim řekne mu, já jsem majitel, ty mě jednou měsíčně budeš dávat report, jak to vypadá. Budeme se bavit jen spolu, já se nebudu bavit s nikým jiným, jenom s tebou, ty se budeš zodpovídat mně a ten člověk mu ten klub bude řídit. To znamená, že tam fakt nastaví to, co říkal Mikáš, takový ten funkční aparát, že někdo ti zodpovídá za management, někdo za ten sportovní úsek, někdo za mládež a ten klub se ti nějak buduje. Blbý je, že tahle doba, když vidíš, v jaký hromadě hnoje to teďka je, no tak to bude trvat třeba 10 let. A smířit se s tím, že hold jako spadneš třeba do té první ligy, ale potřebuješ nachystat jako nějaký plán, protože řešit to přesto, že furt přemlouvám nějaký veterány a občas přivedu nějaký cizince, který mě občas vyjdou, teda hodně často přivádím nějaký cizince a občas mi vyjdou, to si nemyslím, že je úplně dobrá cesta. Hodím to na tebe. Jaký model majitelství, respektive řízení klubu v České republice funguje? Protože tak, jak to znám, tak je to většinou třeba majitelová hračka, ten stejně se rád podílí na těch všech rozhodnutích, rád má pocit, že tomu rozumí, rád vnímá to, že se podílí i na tom řízení toho klubu. Musí tam být někdo zdatný, kdo to v podstatě řídí tak, aby si ten majitel myslel, že to řídí on sám, ale ve skutečnosti on je tam pán, dá se říct? Je to na vůli toho majitele. Že jo? Máme v Česku kluby, kdy majitel chce být opravdu mocipán a pak máme kluby, kde prostě to funguje v tom biznisovým. Já jsem majitel, mám s tebou schůzky, ty jsi můj generální manažer, buď máš k sobě sportovního, nebo to zvládáš, v obě ty funkce nějak jako propojíš a normálně se potkáváme, to, co říká Pavel, potkáme se u stolu, ty mi dáš report, řekneš, co se daří, co se nedaří, jestli stačíš s penězma, jestli ti zbydou, nebo naopak jako co musíme udělat, aby jsme byli konkurenceschopní, ale prostě ten člověk za to zodpovídá a ty seš normálně jeho, a buď nadřízený nebo partner, nevím, jak tohle funguje, ale jako majitel asi budeš vždycky nadřízený, že jo, nějakým způsobem, ale toho člověka respektuješ. A když on řekne, je potřeba udělat tohle, protože máme, Liberec má Tygří cestu a Třinec má cestu dračí a každý dneska to musíš to pomenovat, aby to lidi bavilo, ale každý ten klub má filozofii, a ty toho člověka musíš respektovat. Ano, chceme tohle a nemůžeš skočit, hele, teď chci tohle, ale teď je první v tabulce tahle cesta a teď přeskočíme na jinou a teď zase skočíme na jinou. Ne, ty prostě musíš si vypsat plácnu pětiletku a těch 5 let tomu prostě věnovat. Spíš mi jde o to, jestli někde to u nás funguje ideálně v tom smyslu, že tam je majitel, pak je tam GM a pak je tam trenér, nebo ještě mezi nimi nějaký sportovní ředitel. V tuhle chvíli, třeba podle mě v Hradci, když skončil Miroslav Šen, tak majitele máš město a Mountfield a tam necítíš, tam opravdu generální manažer Aleš Kmoníček dělá to, co on si myslí, že je dobrý. Ten řídí tu cestu. Můžeme debatovat a polemizovat, jestli tu cestu jestli to dělá dobře, ale není to majitel. Je to přesně ten zaměstnanec města? Zaměstnanec klubu. Nějak ve fotbale, to je zaměstnanec klubu. Zaměstnanec klubu. Jo? Je úplně jedno, jestli ta struktura, jestli je dobře, není dobře. To v tuhle chvíli neřešíme, ale ptal ses na to, jestli to někde takhle je. A cítím, že Hradec přesně takový je. Jo? Že tam máš toho generálního manažera, který mu do toho nikdo nekecá a on si to dělá podle sebe. To je asi jako dobrá cesta. Nebo nejvhodnější za mě. Jo? No, přemýšlím nad tím, protože v Plzni máš třeba Martina Straku, který je spolumajitelem. Spolumajitel, no. Minulý taky vlastně bývalý ještě hokejista, mají asi k sobě blízko s Jaromírem Jágrem, že ho historicky hráli spolu, ať už v reprezentaci nebo v Pittsburghu a tak. Jestli třeba vlastně svým způsobem Jaromíru Jágrovi nekalí zrak to, že hrával ten hokej, že má pocit, že tomu vlastně všemu rozumí, ale vlastně
je v té podobné sortě jako ostatní majitelé, v tom smyslu, že taky mají pocit, že tomu všemu rozumí, akorát on nerozumí té biznisové stránce a oni zase nerozumí tomu hokeji. On tomu rozumí hrozně tomu hokeji, že jo, nejvíc určitě, jo. A já si, hele, na mě to opravdu působí celý hrozně smutně. Víš, protože vem si, jako když si to srovnáš zpátky těch x let, tak Jaromíra Jágra ti tady 90% národa prostě milovalo, úplně bezmezně. Jo, najednou, jak začal hrozně jezdit na ty reprezentace, tak moje máma, která třeba hokej vůbec vůbec se o to nestarala, najednou se do ní zamilovala, protože si hrozně líbilo, jak Jágr mluvil o Česku, o reprezentování. 20 až 2015 to vnímám takovou zlatou jágrovskou éru, hokejová rodina, návrat do NHL, že vyhraný mistrovství světa, to byl absolutní miláček. Tedy. Přesně a pak tak. To už šlo trošku z kopce. Přesně tak. A vem si, že on ale jako celou tu kariéru byl zvyklý na to, že ho ten národ v podstatě jako miluje, že tam, kde je, tak ho ty lidi mají rádi. A teď si vem. No tak to taky úplně vždycky nebylo, ne? Zas na druhou stranu. Já si nemyslím, že úplně Jágra jako milovali kolem Nagána, že jo, tam se taky tehdy jako řešilo, že neměl takovej vhled do... Ale byla úplně jiná doba. To třeba hrozně zajímavý bylo, já jsem četl jako některý jako storky o něm, co psali třeba na Athletic, a protože teďka ho čeká velký den Jaromíra Jágra, že budu vyvěšovat dres Pittsburghu. Tam třeba vzpomínali různý spoluhráči a tam třeba řešili zajímavou věc, že když on začínal v Pittsburghu, tak měl rád hrozně rychlý auta a dostal hrozných pokut. A s těmi pokutama dělal to, že je roztrh a řekl, že je platit nebude, protože tomu nerozumí. Nevím, co tam je. Tak to. A ten klub měl fakt velký problém s tím, že policie tam furt za nima lezla, jako Jágr nám to neplatí, a ten klub to nějak vyřešil. A tenkrát já si to pamatuju, že jsem něco takového četl i v knížce, kterou Jaromír Jágr psal tu první. A v té době jsme se tomu všichni strašně jakoby smáli a říkali jsme si, jaký to je hrdina, že to je vlastně borec, že to je sranda. Ty devadesátky. Jenže v téhle době, když si to představíš, že bys měl teďka Davida Pastrňáka, který ti jezdí jako čuně za volantem, má hrozně moc pokut, který neplatí, v době sociálních sítí a v tom, jak se ta doba posouvá, byl by hrdina? Já si myslím, že ne. Co tím chceš říct? Chci tím říct, že z mýho pohledu Jaromír Jágr zůstává úplně stejný, jaký byl předtím, a ta doba se mění. A jemu určitě vadí to, že nebo vadí, je mu určitě líto a nechápe, proč najednou má čelí třeba doma v tom Kladně, jako takový možná někdy nenávisti, nebo že ho prostě ty lidi nemají rádi. Jo, věřím tomu, že on si to nedovede vysvětlit, proč. On má pocit, že ho nemají rádi. No jo. Ale jako to nemusí tak být, že ho nemají rádi. Nemusí, ale určitě ho nemilují tak, jak ho milovali do, nevím, před 10 rokama. Jasně. Kdy jako řekneš Jaromír Jágr a zlomí se v pase. Teďka řekneš Jaromír Jágr a nevím, řekneš, no ale a tohle a tamto. Za spoustu věcí si může sám samozřejmě s tím, s kým se, nevím, stýká, potkává, koho poslouchá. No, v tom se asi taky možná trochu změnil, ne? Přece jenom. Myslíš? Nezměnil. My jsme to jenom dřív jako... Byl u moci někdo jiný. Neviděli jsme to, nemyslím, neřešili jsme to, nevnímali. Ty jsi řešil jenom hokej, jo. Protože to byl jenom hokejista. Dneska je to majitel, je to osobnost, která se vyjadřuje k politice, k dění ve světě, k dění v České republice a tam si děláš ten obrázek a možná to, co říká Ryšavka, že ale tak to vzniká tím, že ty ho poznáváš jako komplexně víc těch jeho tváří a už neřešíš jenom ten hokej. No a myslíš to máš si, že jsi nezměnil? Já nevím. Já jsem ho jako znal. Tak jako vnímáš? Já ho vnímám furt jako hokejistu. A to, když říkal Pavel, já to musím zmínit, že mu budou věšet dres teda v Pittsburghu, tak 27. února hraje Kladno doma s Litvínovem a v tom zápase překoná Gordieho Howa v nejstarším profi sportovci, který nastoupí do profi zápasu. Jo, to se... Hokejistovi. Jo, profi sportovec jako profi hokejista, pardon. Hele. V profi soutěži. Takže 27. oni sice mu vyvěsí dres, ale já osobně vnímám jako, a teď to řeknu blbě, sorry, vnímám jako konec jeho kariéry, že 27. února překoná Gordieho Howa a už opravdu nevím, proč by ten hokej měl dál hrát. Protože překoná pro mě už poslední milník, který překonat může a dál už mi to fakt nedává smysl. Já bych si třeba hrozně přál, aby právě v tu sobotu si užil to, že aby poznal, že ty lidi ho pořád ještě milujou. Protože vem si, že tam se to bude hrát zápas kvůli němu. Budou mu tam nahoru vytahovat ten dres, všichni budou tleskat a on najednou pozná po dlouhé době zase ty ohromné ovace. Jsme lidi, děláme chyby a dělají každý, dělají i Jaromír Jágr, ale na tom ledě to máš právě
když jsi geniální hokejista jako on, tak to máš hodně snažší, protože těch chyb děláš hrozně málo. Že? Ale jak říkal Mikeš, když jsi ten majitel a osobnost, tak uděláš chybu v názoru, prostě netrefíš se, to je normální. Akorát, že tím, jak hodně lidí tě následuje a chce tě následovat, tak tu tvoji chybu mnohem víc řešej, než když ji uděláme my dva, protože potom je té společnosti prostě úplně bůřt, že jo, když my se netrefíme v něčem. A teď si vím, že tam i v tom Athletic psali, že tam byl, mám pocit, byl Phil Burg, který ho vlastně, jel mu říct poprvé tu myšlenku, že mu v Pittsburghu pověsej dres. A on mu to řekl, Jaromíru Jágrovi na Kladně, a on se vyděsil, že řekl, tam mě nemají rádi. Nechtěl. Protože na něj bučeli. V roce 2011, když tam přijel z Philadelphia, tak nelíbilo se mu ta myšlenka, nevěřil tomu, že to má nějaký smysl, ale on mu vysvětloval, že to vůbec nebylo jako spojený s ním, a bylo to spojený s tím, že ty jsi tam přijel jako soupeř. Oni teďka tě ty lidi fakt mají rádi. Teď tě zbožňují, ty nehraj ze Philadelphia. Teď tam přijedeš a ty lidi budou nadšený, že tam seš. A zase to semínko. Jo. Což podle mě právě dost dokazuje to, jak. Protože on není připravený na to, když on dělá přece, on se věnuje sobě, svýmu tělu, dával si brambory na kolena, aby neměl otoky, že jo, takovýhle perly. Prostě dělal všechno možný pro to, aby hrál co nejlíp hokej. Jo? A myslíš, že to pro něho může být jako nějaký transformační zážitek, nějaký největší událost pro něj v životě, tohle? Třeba, to smíření s Pittsburghem? Třeba jo. Třeba tam odsaď přijde fakt jako nabitý nějakou novou šťávou, nějakou jinou energii a přesně mu jako dojde, řekne si, ty vogo, tě nemám zapotřebí, tedy řídit Kladno od kupování toaletních papírů až po nákupu hráčů, já se na to vyprdnu, já budu dál ten majitel, ale nikdo to bude dělat místo mě. Vidíš, ale já jsem třeba ty říkal, že jestli má vůbec ten hokej zapotřebí. Já si to přeju. No, ty jsi říkal, že jestli má ten hokej zapotřebí dál hrát, že překoná ten poslední rekord, který vůbec může. Já jsem ho takhle nikdy nevnímal. Já jsem ho vždycky vnímal tak, že on ten hokej hraje prostě proto, že nezná nic jiného, protože ho to strašně baví. To bez pochyby jo, ale já, když se právě na to dívám, říkám, jako tak už nemá tu roli, už ho to nemůže naplňovat, jenom prostě dřít, že jo, protože je obrovský, má furt takový to, jako teď vážím 125 a potřebuji zhodit 13 kilo. To já nevěřím, že ho to doteď může jako takhle naplňovat, protože fakt ta role klesá a on to ví sám, takže já jsem si to jako rozebíral, když vemeš profi soutěže, překonal Greckýho v gólech, překonal všechny ty věci, ne v NHL čistě, ale dohromady v profi soutěžích už překonal opravdu všechno. A já jsem si dal jako, tak nějak jsem se nad tím zamyslel, říkám si, sakra, tohle je podle mě poslední v té jeho hlavě, ten jeho žebříček, ty jeho rekordy, jo, nikde to neříká, ale podle mě jsem přesvědčený, že prostě 27. je pro mě konec, jako. Já ho uctívám, jako já k němu mám jako obrovský respekt, si myslím, že v Americe je, nechci říct nedoceněný, ale oni mají ty svoje, jako primárně ty největší hvězdy, ale pro mě už je jako finito. Takže myslíš, že ukončí kariéru potom 27. V mý hlavě. Mně už to přestane jako dávat smysl. Jo. To, co udělá Jarda, já nevím, ale mně už to nebude dávat smysl. Já bych si právě myslel, že ještě bude tam mít zase tu další motivaci zachránit Kladno v té extralize, třeba v baráži. Jo, ale já věřím tomu, že on i sám soudný a musí vidět, že jako na to nestačí. Víš, jako, že to není, že už přijde Jaromír Jágr a rozhodne to a zařídí to. Před pár týdnama přece ještě jsme se bavili o tom, když se vrátil na ten led, že tam měl zase asistence, zase tam měl body. A něco jiného je, když máš na jednou těch zápasů dělat třeba 35. Jo? Tak ten jeden, dva zvládneš, ten první ještě, protože máš takový fakt to nažhavení, víte, jak se říká ta falešná forma, to tam je. Jo, ale odehrej 30 zápasů v té rutině. Vím, že jako nejezdí autobusem, cestuje si tím autem, ale stejně to ne. Jako extraliga, on je výjimečný, byl vždycky výjimečný hráč, ale extraliga vlastně není pro hráče 50+, aby tady rozhodovali, když nemáš ten servis. To nejde. Jediná motivace může být, samozřejmě v Pardubicích nastoupil na jedno střídání Evžen Musil kdysi, že? Kolik mu bylo? 70? Ty bláho. 72? 70? Já nevím, to bych kecal teďka, omlouvám se, že nemám... Že by takhle dlouho hrál v kuse, jako. No, Milan Nový tam byl, ne? Myslím, že jako nakladně, že hrál v nějakým takovýmhle zápase taky přes 70. Jo. Nastoupil. Podle mě jo, ale nejsem si teď jistý. To ti nedám. Teda. Ale měli pauzu. Jarda by to mohl dát bez pauzy. Tak vidíš, ale Jardo, omlouváme se, ale Mik ještě vymyslel důvod, proč ještě s tou kariérou nekončí. Ne, už ne. Všechno fakt, už má. Všechny rekordy už má. Fakt by si to zasloužil, jako víš.
jako, vem si to z toho fanouškovského pohledu, jak jsi ho vnímal, když byl třeba malej, jako třeba vnímali naše rodiče, protože si ho pamatuje opravdu hodně lidí z ty kariéry. A že to je ten hráč, který fakt byl nejlepší ever tady v Česku. S Dominikem Haškem si může říkat, kdo z nich byl nejlepší, krásně si o tom můžeme pořád Atletik to porovnávat. Atletik dával vejš, myslím, Haška, než Jagra. Jo, jasně, jo, protože byl úspěšnější v playoff a měl takový větší impact na ten tým i pak, že jo, třeba asi, ale jako zasloužil by si to, aby měl ty... Čemu se zastlemíš? Ne, mě napadlo, říkáš, jako, že i naši rodiče a to, tak mě napadlo jako paralela jako s Helenkou Vondráčkovou, tu už taky poslouchá několik generací. Počkej, ale jako, to už nespívá. Zpívá pro mě, jako pro mě věčný souboj Helenka versus Hanička písnička, jako to bylo prostě věčný od dětství, jako co je víc, jako která je prostě lepší, tak to je úplně stejný s tím Jardou. Jako to je prostě generační záležitost a tím bych to utnul. Já si myslím, že Jarda Jágr by měl ten klub někomu předat, bejt půl roku někde pryč, aby tak, se od toho oprostil. Jako majitel, myslíš a úplně? A pak se vrátit a bejt ten majitel a říct, jo. Hele kluci, tak jak to tady v vypadá. Klidu, s úsměvem. Třem lidem to nadělit, prostě tak. Kluci, starejte se o to, vám věřím. Pojďme to dělat nějak jako trochu jinak, protože tohle si, evidentně nevychází. Jo, a když přiznat to... si i tu bolavou věc, víš, že třeba tak spadneme, ale nachystáme si ten klub jako opravdu horizont 5 let, 10 let, tady chcem být, tohle zkusíme udělat, ale... Když to nikdo nechce. A proto je ta extraliga tak nastavená s tou baráží, že prostě nikdo z ní nechce spadnout. Ale oni opravdu říkají k tomu, že to nejde uhrát už. Jako... Prostě ne všichni ty hráči budou hrát do 50 jak on. To nejde. To se dozvíme za... Tak dlouho? Za 2 měsíce? Hmm. Já myslím, že za rok a 2 měsíce. Jo, myslíš, ty už myslíš takhle? No. Tak budou zase, jo, ještě. V baráži budou to letos, protovat. Že jo? Musíme žít letošní baráži. No, já si myslím, že letos to ještě dají. Jo? Hmm. No, tak vidíš, tak tím pádem je vyřešeno. Ty jsi říkal, že mají cizince, kolik jich má Hradec, těch cizinců? Mrak? Taky jdou touhle cestou. Takže kdyby Kladno vybíralo líp a doplnilo to pracantama, kde v Hradci? Pracanti, že? Češi? Že tam, tam si zase myslím, že tam máš k tomu opravdu dobrýho trenéra, který jo, ti určí tu cestu. Ale jo. Bavíme se o té cestě, o tom systému, který je tam prostě tak a takhle to bude. A nepřeskakuje se doleva, doprava, jo, co tam je Máťa, tak prostě je to jasně daný. Dřív i po té pauze, kdy se vrátil, prostě ten systém je jasně daný a nemáš tam ty hvězdy. No jo, víš, co je problém? Že v tu chvíli ty bys musel mít přece trenéra, a který ho bude poslouchat i majitel. Já si myslím, že tady je to tak, že ten majitel tomu trenérovi jako říká, co má dělat na tom Kladně, aspoň já to no, tak vnímám. To říkám, že by měl skončit s hokejem no? A jet na půl roku někam na dovolenou a dát si ten odstup, aby se pak vrátil. Mikeši, ale tady můžeme Jardovi poradit, toto je investiční. Ne, není. A já bych o někom věděl, jo, ještě takhle. To rozhodně ne. Dobrá, tak jo, tak přesouváme se, víš. Vlastně s trošku takovým leitmotivem toho dnešního, pardon, dílu je porovnat výsledky takový, jaký teďka jsou po 44 cca odehraných kolech s tím, co nám vyplivl Komodor, co jste vyplivli na začátku sezony i vy dva. Já jsem si to poctivě poslechl. Zpětně, ty taky, takže to už nebude tak vtipný, když, nebo vlastně ani objevný, když se vás zeptám, kde jste se nejvíc sekli, ale když jsi to takhle zpětně poslouchal, tak kde si myslíš ty, že ses nejvíc seknul a kde ses nejvíc trefil? Tak kde jsem se seknul, to víme, že jo, já bych se ještě rád jednou omluvil do Litvínova. Asi bych po hokejovém vzoru jim měl do kabiny poslat svačinku, takzvaně. Já už tam jako cítím tu křepelku, jak mi tam padá do žaludku. Přesně, kluci, velmi rád si splním tu povinnost a pozvu vás na večeři. Počkej, žádný, ne, tam to bylo úplně jak nastavení, že zveš mě, když bude v šestce, ale když bude pod 6. místem, tak my 7-9, dva zveme jeho, jo? A se veze v každém případě. No, jo. V jednom, kdyby byl do 6. místa, tak má smůlu, tak za svý. Akorát já jsem se to ani neúčastnil, já jsem mohl jenom vyhrát. Jo, já chci teda říct, že si myslím, že se najíš, protože podle mě ten Litvínov skončí 7. Jako celou... Měli byste opravdu, jako ani ta kamera nezachytí, jak se Ryšavka na mě dívá s tou hrůzou v očích. Já jsem celou sezonu jsem věřil, že ten Litvínov je tam naprosto jako, královsky jako usazený. Je pravda, že tu Žílu jsem ještě nikdy neviděl. A
to ještě nevíš, jak to naskočí, až sem, když se naštvu, jako při fotbale někdy. Po 52. kole, nebo kolik jich je? 52? Kdybych byl 56, tak ten Litvínov bude 9. Takže on tomu, že bych se bál. No ale to tak je furt 7. nebo 9. to je furt běh. Do třech tak, míst, já byl až 10 a dolů. No, 10 až dolů byl. Já vás mám rád, jste na mě štědří. Takže samozřejmě já osobně Litvínov a myslím si, že všichni, nebo oba dva, i s Komodorem jsme nestřelili Vítkovice. Ty Vítkovice, že budou taky. To nikdo nečekal, ale to bylo obecný. Jo, tohle bylo moje subjektivní a Vítkovice jsou jako objektivní. No. No a kde oba cítíte, že jste se nejvíc trefili? Litvínov. Já jednoznačně Litvínov. Od začátku sezóny jsem říkal, že budou nahoře, jsou nahoře. Je potřeba si přiznat na konci sezóny teďka, že hlavně je to díky brankářům, protože tam, když se třeba podíváš na hru v pěti, jo, tak třeba očekávaný góly, co ti vyjadřují tu herní převahu, tak Litvínov je v inkasovaných očekávaných gólech ve hře 5-5. Ještě na tom hůř než Kladno. Jo, ty by měly být jako ve strašným průšvihu a nejsou tam jen díky tomu, poslední dobou, nejsou tam jen díky tomu, že brankáři Tomek se Zajíčkem chytají dobře. No já jsem se taky v něčem trefil, bych vám rád oznámil, a to bylo v tom, že... No, že to bude tady 52 kol, tak extraliga. Jo, to, samozřejmě to bych jako škrtl hnedka první věc, ale když jsme tady řešili Pardubice, tak... Ty jsi stipnul, že odvážně, že budou první? Ne, ale typl jsem si, že tam může být problém v souboji ek. A taky, že nastal. Ek? Vajec jako. Nebo Daniel Ek. Ale Spotify tam úplně nepřiteklo, jako na východ Čech. No nic, ale no, že se tam prostě mohlo něco stát. Ty jsi trefil off ice, my jsme trefovali on ice a ty off ice. Ty jsi v zákulisí silnej. Jo, já jsem trefil Kladno, bohužel, nepříjemná věc. Trefili jsme i ty Pardubice, že budou ne, prostě docela dost, se Spartou. Budějky, já jsem dával Budějky, že budou šestý. Nebo jsou sedmý teďko. Bojujou o tu šestku. Kometa je tam taky zhruba. Takže by měl být. Zas tak hrozný to nebylo. Třeba Liberec jsem řekl, že bude 9. mám pocit. Ten je vejš, tam taky jsem příjemně překvapen, je potřeba říct. Jako, jo, takže netrefil jsem Olomouc, kterou jsem dával na 12. místo, nebo 13. Já jsem říkal, že ta Olomouc vždycky to nějak A přesně ty jsi to říkal, že to je jako každý rok. A já říkám, ano, bylo to zase jako každý rok, takže... Jenže problém u tebe, Ryšavko, je, že ty jsi tam vlastně žádný úplně predikce nedával, že jo? Ty jsi tam dával tak třeba 7-8 týmů, ale neřekl jsi třeba konkrétně u té Olomouce, kolikátý skončí. Já jsem si to poctivě fakt poslouchal, takže... No, protože chytrý. Taky na půl Komodora. No ne, vlastně. Tak protože tam my jsme si řekli, že nám to flusne Komodora, budeme se tím řídit a my to okomentujeme jenom, že jo? Jo, kometa. Musíme říct, já jsem ji typoval na 4. místo. A o to, nebo ne, jak to říct, ne, že jsem jako strašně rád, že se jako tam hrabou do té čtyřky, abych tu predikci trefil, ale potom, jak měli turbulentní ten začátek a všechno, tak si myslím, že tu sezónu nabírají formu v pravý čas jako do playoff. Jo. Vždycky to měla Kometa tak, že začala dobře, měli do konce listopadu měli nahráno, a potom měli vždycky prosinec, leden, oni měli, že do toho šlápli, brutálně trénovali, takže tam měli vždycky propad, ale nabrali, to je taková jako taktika, že nabrali tu fyzičku, aby měli zase březen, duben jako doplněný stavy, ty baterky, a pak do toho šlápli zase. A teď to měli turbulentní letos tu sezónu, ale jsou zase v tom shapeu teďka na závěr a budou zajímavý do play-off. A Martin chtěl tu odvážnou predikci, jo? Tato kometa bude čtvrtá po základní části a uhraje si přímý postup za mě. Protože uzdravil se jí Furch, což je teda neskutečný benefit. Ty jsi dával na čtvrtý, no, to je pravda. Ty jsi dával vlastně po celý, ne, vlastně dával si na čtvrtý, sorry. To je fakt jako velký rozdíl. No. Protože on opravdu umí ty vítězný zápasy a nachystá se a on dá jim hrozný klid. V době natáčení teda Kometa o 2 body za 4. Libercem na 7. místě, ale má 3 zápasy k dobru a vypadá dobře teda. Jo. Ještě dvě věci mě tady v tomhle směru zajímaly. Hradec vypadá dobře. Na druhou stranu, furt teda nevíme to rozlousknutí celý dopingový aféry a dočkáme se ho teda ještě do konce základní části? No do týhle ne. To bude tak 2035. Kámo. No tak teď se odvolal dopingový výbor. Antidopingový výbor. Dopingový teda. Dopingový výbor. No. Dopingový výbor, to si dělá, co chce, ale antidopingový výbor se odvolal. Takže... Je to takový doping-pong trochu. Doping-pong. Malinko. Občas to lízne tu síťku, takhle. Hele. Takže prostě klasika. Já jsem ti to ale říkal. To byla taky moje predikce, že to se prostě nerozhodne. A že to prostě to je strašný.
No, ale já jsem strašný. To říkal, že to takhle bude. Já jsem říkal, že to takhle dobře, bude. Dobře, já. Ty jsi řekl, ne, to se v lednu rozsekne. No, já si představ, nebo já si to nechci představovat a oni řeknou, hele, není rozhodnuto, tak nic neuděláme. No, ale teďka, v tuhle chvíli, by ta extraliga podle mě rozhodnout fakt měla a mohla, protože vem si, že už tady několik týdnů my víme, jak ten trest jako pro ty hráče dopad. No a přece v tuhle chvíli ta extraliga neposuzuje ty hráče. Ta extraliga posuzuje, co udělal ten klub, že jo. Ty hráče má potrestat ten antidopingový výbor, ty ať si jako dělají teda NSA, nebo potažmo ten sportovní soud. A oni furt čekají na to, jak to rozlouzknou s těma hráči. No, mně přijde teda hrozně zvláštní, že pořád ještě nepřišel ten verdikt, protože přece ty hráči, a oni tohle to přijali, přece ten jejich obhájce se neodvolal proti tomuhle trestu, takže teďka se, když se odvolal antidopingový výbor, tak přece ten trest může být maximálně horší. Nebude lepší, bude horší přece, jo? Ale to je ve výsledku to je jedno, protože tu míru provinění, nebo nevím, prostě ta extraliga má v tuhle chvíli úplně všechno, aby si mohla říct, co udělal Hradec a co neudělal Hradec. Já tomu nerozumím, že to třeba dávno nepředjednali. Víš, vem si, že když vyšel ten McCormack, pak si týden čekal na ty ostatní, ale přece už v tu chvíli ta extraliga, ta disciplinární komise, právníci už si fakt můžou říct, co budeme dělat. A teďka, když to oficiálně, když to všichni dostali, tak si můžu fakt sejít a vyplivnout to. Jo? Nerozumím tomu, proč to nepřišlo. No, nerozumím. To s tím ani podle mě dokonce základní části jako přijít ani nemůžou, ne? Ne, já bych to dělal ve čtvrtfinál playoff a bych řekl, že vlastně tam vůbec nepatří a celý bych to přeházel. A teďka si dobře dokážu představit. Teďka hrajete v Liberci a víte co, a zítra jděte vlastně do Olomouce, protože to na vás vychází takhle a všechno škrtáme, to by bylo super. Ne, to přece není možný jako takhle dlouho. No? Nechápu to. Tak to necháme na příští rok. No to by bylo trapný. Snad jako k tomu tragédie. Tragédie doslova. Jo, souhlas. Na druhá otázka, půjdu o dům dál. Jak jsme řešili, jakým způsobem se bude Václav Varaďa bránit vůči tomu vyhazovu, tak myslíš, že se nějakým způsobem teďka řeší právní bitva? Určitě. Určitě. A akorát, že si myslím, že to rozhodně nebude veřejná věc. Myslím si, že pokud by v té právní bitvě Pardubice prohrávali, tak se z toho veřejná věc stane. Ale do té doby určitě ne. Jsem zvědavý. No, je jako logický, že on tam nenechá ty peníze na stole a to by asi neudělal nikdo. Mm. Protože on taky si jistý, že neudělal nic špatně a zas právníci Pardubic budou na všech těch výtkách a tak jako dokázat, v čem porušil smlouvu, aby mu jako ten klub nemusel platit nic. Že? Takže to bude fakt asi ošklivý. Mikeši, jako trenér, bavíš se určitě s ostatníma trenérama, s ostatníma lidma z toho hokejového prostředí. Přemýšlím, jak tady tuhle otázku jako podat, ale tady je potenciální precedens vůči tomu, jak se klub může zachovat vůči trenérům. Vnímá se to v tom trenérském prostředí, tahle kauza jako něco, co by do toho mohlo hodit trahu? Asi ne, to není první takováhle věc. Já vím o trenérovi, který ho vyhodil klub, on se bránil soudně a téměř po roce ten soud řekl, ta smlouva je platná, běží dál, takže ten klub ti jako dluží rok peníze, přestože pracuješ jinde všechno, tak ta smlouva je platná, takže to není úplně jako precedens, ale tohle to je jako monster proces, když to řeknu takhle, protože tam jde o obrovský peníze. Pojďme se bavit na rovinu. Jo, byla pětiletá smlouva, já nevím, jaký tam je padák nebo něco, tyhle podrobnosti nevíme, ale rozhodně to nebude jako nějaký drobáček, to budou obrovský peníze. A já si nedovedu představit, jako beru to bez emocí a možná že si to dovedu představit, kolik by bylo věcí na Twitteru a na těch sockách, kdyby docházelo k těm soudům. Jako co bude, jako hráči budou chodit a budou říkat, ano, on mě urážel, ano, já jsem byl pod šikanou. Zrovna dávali nedávno pár správných chlapů, že jo, s Jackem Nicholsonem, že jo, tak teď to teď někdy předevčírem, to mám pocit, bylo, tak jestli to bude probíhat takhle, no tak jako to si nemyslím, že je dobrý pro ten klub. Ne, ale on Martin podle mě myslel, ty vytýkací dopisy, víš, že vlastně ty jako ten klub. Hlavně máš živnosťák, ne, jako trenér. Ty jako ten klub si jako vlastně rozpinkáš. Úplně jako bizár, že vlastně tady toho trenéra, dopis, rozpinkáš si, jako rozpinkáš si trenéra tím, že vlastně porušuješ tu smlouvu, jo? A ty mu pošleš ty dva a už tu chvíli, jako jestli seš krytej, že vlastně mám hotovo.
To musí vědět právníci jedné a druhé strany. Sorry, na to já vám asi neodpovím. Jako jenom mě to teda hlava nebere, teda upřímně řečeno, no. Jo, že má živnosťák, prostě majitel ti posílá vytýkací dopis, jako to není vztah zaměstnavatel a zaměstnanec prostě v HPPčku. Já osobně jsem zvědavý na sílu té pětileté smlouvy, protože podle mých zdrojů Radim Rulík měl v Pardubicích smlouvu postavenou tak, že že když ho vyhodí klub, tak má být doplacená do konce zbytku toho kontraktu. Což je jako velmi výhodný pro toho trenéra, protože je v podstatě nevyhoditelný. Pokud neporušuje něčím smlouvu, nedokážu mu to tam, že jo. A pokud agent Václava Varadi byl chytrej a ten klub ho přece hrozně chtěl, Václava Varadi, tak musel tam mít to samý. Musel. Ale zase ty zdroje, které se pohybují od toho klubu, tak se říká, že takhle dobrou ji neměl. Že neměl doplacení do zbytku kontraktu. Což, jestli to tak opravdu není, tak je to velká chyba toho agenta, protože v tu chvíli by na to 100% Pardubice přistoupili, když ho takhle hrozně chtěli. Že jo? A pak si můžeme říkat, z tohohle pohledu, ta pětiletá smlouva vlastně nebyla pětiletou smlouvou. A Radim měl dvouletou, tříletou? Mám pocit, že měl 2+1. 2+1. Dva roky měl určitě. 2+1 v centru po rekonstrukci. Dva roky měl určitě. No, to je ta Eternia arena, ne? Jo, přesně. Očích Petra Dětka. Myslím si, že určitě ta výplata se týká třeba jako větší poloviny, nebo jako víc než poloviny toho kontraktu. Zase jako vyplácet pětiletej, to si nemyslím, že je úplně běžný. Ale přece, když to uzavíráš. I tak, plácnou, bavíme se o pětiletý smlouvě a představ si, že si tam dáš, já nevím, 2-3 roky, že ti vyplatí, no tak to je právě ten randál, jako, o který se asi teďka nějak jako bude jednat. No, no otázky, jestli tam není třeba jen půlroční výplata, že jo? Ale to už tady asi spekulujeme. Hmm. To by se asi zase jako tolik neřešilo. Jasný, jasný. Ani jedna, ani druhá strana. A i ty prachy jsme to dneska pořešili, to je hezký. Je dobrý, jak ty dneska máš ty italský gesta. Mně se chce nějak hrozně dneska. Jo, dneska máš tu hrozně, ruku hrozně. Jako dobrou. Hrozně. Jdeme dál. Režim playoff u nás. Jaký je? Famozní. Ekonomicky velmi příznivý. Jo. Kluby si takhle s těma sponzorama, s partnerama mají podle mě už teďka nastavený, že plnění, nebo aspoň to tak z větší části je, že plnění za předkolo není plnění za playoff. Jo, že dřív se tam jako hndrkovali, jestli to tak je nebo není. A takže to plnění za playoff, kdy dostávají ty kluby víc peněz, většinou přichází až od čtvrtfinále. Na druhou stranu, často se vždycky říkalo, že to předkolo je pro ty méně movitý kluby velmi výhodný, protože odehráš víc zápasů. Dvakrát doma třeba vyprodáš halu, hráčům nevyprácíš prémie za čtvrtfinále, za postup do playoff, takže si tím třeba o 1,5 milionu ještě pomůžeš tou vyprodanou halou, do ti hej, skončíš v pohodě. Ale mně to přijde teda, mně to pak fakt přijde zvláštní, že tady hraje 12 klubů ze 14 playoff, mně se to fakt nelíbí. A šťourám do toho od té doby, vlastně ten covid jsem chápal, ale pak po covidu už teda fakt ne. A ale už to lepší nebude, hele. Ne, už si jako opravdu nikdo neodhlasuje, že to bude teďka jenom 8 nebo 10. Když už to tak je, jo, tak bych dělal to, aby ty kluby, které se fakt umístí nahoře, by měly výhodu, že bych hrál třeba na 2 vítězný. A nebo dát ne na 2 vítězný, ale zápas doma venku, jak to má třeba Finsko, že jo. Tam máš taky předkolo, ale hraješ. Výhoda pro ty lepší, jo. No, výhoda pro ty první 4, protože teďka si vím, že ty první 4 ti stojí, já nevím, 9 dní, 10 dní strašně dlouho. A věčný téma, když vypadne ten první mančáft, tak řekne Ježíš Maria, ta pauza byla dlouhá, ale to tady bylo tolikrát. Mně to fakt přijde takový divný. Jo, že já bych ty kluby fakt jako strestal trošku. Ty, který tam jdou z těch spodních míst, tak klidně hraješ to na 2 zápasy u toho týmu, který je nahoře, v té první půlce. Hmm. Nehraješ vůbec u tebe, hraje u těch týmů, který jsou v první půlce, hraje se na 2 zápasy, sečtou se a ten, kdo má víc gólů, tak postupuje dál. A to ti pak jako úplně jde do koše to, že hraje 5. proti 12. ne? No. Ale furt těch 12 týmů jako teoreticky tam máš, pokud si to nějak musel jako by tlak od těch asi nejsilnějších, co? Na tady tohle z toho. To by ty nejsilnější museli třeba tak dvakrát za sebou jako vyhořet, že jo, v tom čtvrtfinále, aby přišel ten tlak. Teď jsem ještě chtěl k tomu playoff navázat otázkou, když se na to tak koukáte, na tu tabulku, na to, jakou mají formu ty týmy, kdyby jsme byli v Šanselize, tak tam se vůbec neptám, tam je to jasný, kdo vypadá teďka nejlíp před playoff. Ale co v extralize?
jako takový ten tým, od kterého bys to nečekal třeba ještě před 2 měsícema. Takže myslíš Kometu? Jo, Kometa vypadá dobře, samozřejmě Pardubice, Sparta teďka nedávno hráli spolu, byl to, vidíš tu kvalitu, prostě to, nevím, top formu má, jak říkám, Kometa, protože Kuba Flek, že ho v lednu řádil, ten to tam prostě cpal jako horem dolem, ten byla radost se koukat, jako ale za měsíc, až začne playoff, tak to zase může být jiný, jako, takže... Nevím. Já třeba si myslím, mluvíš o sobě nebo o té Kometě, hele. Jako. Jenom o Kometě. Já si myslím třeba, že kdyby tam chvíli vypadalo, že o 4. místo, a samozřejmě ještě se to může stát, se tam serval Liberec a Litvínov a oba tyhle mančafty třeba umí na Pardubice. Jo? Mně přijde, že Kometa sice má formu, ale přijde mi, že je taková až moc hokejová, že s tím si Pardubice třeba poradějí. Mhm. Jo, a kdyby tam byl Liberec, který je poslední 3 roky pravidelně poráží, tak to si myslím, že by byl větší oříšek do prvního kola třeba. Jo, aby jsme čekali nějaký překvápko, takže hele, může se stát cokoliv. Myslím si, že semíčko bude, no, nechci říct bez překvapení, to samozřejmě může jako něco nastat, 4., 5. jsou vyrovnaný, ale myslím si, že až v semifinále ty 4 budou jako wow. Jo. Ale čekáte prostě semifinále, tak jak se to teďka jeví, tak čekáte zhruba semifinále těch 4 těžkých vah, to znamená Sparta, jo. Pardubice, Kometa, Třinec. V podstatě ten Liberec do toho může nějakým způsobem promluvit. Liberec, taky. Litvínov, jednoho z nich, z těch 5 čekám. Litvínov už nevidím semifinále, jo. Ten bude čtvrtfinále, strop, konec. Tak no, tak jestli ty XGčka, ty XGčka už v playoff nepotvrdí. To ještě bude tady plnění, jako jestli bude 7. až 9. po playoff nebo po základní části. Jo, to tak základní část, milý Martin. To bude bříško plnění pro Martinka. Už se těší, on už není normálně teďka. Ty máš hlavní hlasový půst, aby se to do tebe víc vešlo, veď? A za rok před dalším playoff bude do té soutěže v pojídání ho dodu, podle mě, jak ho roztáhne. Já už špenát, tofu, kinoa, salátky. No, dobře. Rohlík dostaneš tukovej. No jo. No, takže z těch pěti vidím jako semifinále. Asi. A kdyby ty jsi ptal na to překvapení, já třeba jsem úplně asi nečekal, že bude takhle dobře vypadat na konci sezóny asi Motor. Jo, ty Český Budějovice mě překvapujou trochu, ale kdo mě překvapuje úplně nejvíc, koho by se fakt bál, že do toho může nějak skočit, je Hradec. Protože já jsem viděl poslední 2 jeho zápasy v Bolce, to jsem si pustil pak zpětně, protože mě to fakt hrozně zajímalo, a s Budějovicema. A teda jde z něj strach z toho Hradce. Protože oni opět přešli na ten mod, který jsem viděl minulou sezonu, že do tebe bušej a jedou a fakt jako rozžvejkají úplně na padrť. Tak toho modu herně. Bych se být Hradcem trošku bál teda. Myslím, že přešli se všem všude. Myslím hokej. A vím si, že když se ti do tohohle systému to se chvíli, do toho hokeje možná. V tuhle chvíli, když se ti vrátí McCormack, který ti jasně dlouho nehrál, ale on jim hodně zvedne ještě už tak dobrý přesilovky. A zvedne jim tu nahrávku sobraného pásma. A do toho ještě ti přijde Kevin Klíma, který je nejlepší z těch rychlých hráčů, který oni tam mají. Tak to je za mě úplně nejlepší hráč z této kategorie, protože on je hrozně silný v takovém tom, dostanu puk z místa A na místo B, dostanu tam hrozně rychle, poměrně spolehlivě a do toho dám ještě nějaký gol. Má konec základní části na to, aby se dostal do nějaký herní formy a Hradec s tímhle tím ještě vyskočí. U něj je otázka ten brankář. No, jestli Lukáš Pařík ten chytal výborně s Budějovicema a byl to jenom jeden zápas, a kdo z těch 3 si tam jako urve to místo, ale pokud někdo zvládne chytat, jako chytal Machovský na konci minulé sezóny, což vlastně taky nikdo nečekal, protože on měl hrozně špatnou sezónu ve Finsku, dlouho nechytal, dal jen 2 zápasy na konci základní části, pak byl úplný predátor v playoff, tak z Hradce bych trošku vítr měl. Ty jim hrozně fandíš. Dá se ty říct, vole, že... už i tady to budu poslouchat. No ne, no tak zase... Já koukám tam na toho Kočára, ty vole, ať se práší. Přesně, tady přišel z Parduby, ale zase Pardubáci zase budou říkat, vole, že fandím Hradci, to je ono. Ty. Ne, já navazuju na to, že jsme poslouchali tu predikci, která byla někdy v září, že jo? Musela a ty jsi tam vychvaloval, že mají nejlepší catering a ty jsi ten Hradec, jako, ty ho chválíš jako pořád, Pavle, ty to možná nevíš. I ta hala, že jo? Je jako vlastně dobrá. Že to se zase vracíme k tomu kladnou. Pozitivní. Já jsem rád ani pozitivní. Jako vlastně si to neuvědomuješ. Já jsem rád pozitivní, ale jo, to je celý. Takhle, jako... takhle. No to ne, no.
No, pravdu. Takže myslíš, že po návratu Kevina se vylepšilo v hrací klíma v kabině? Klíma? Určitě. Nevím, stát se, dík. Stát se může všechno. Ne, jako kdybych od někoho viděl toho černého koně, tak ho vidím tam. Tak já ne. O co? A kdo táhne ten kočár? Ale ty to chceš zlepšit, viď tu bilanci svoji. Ne, já stejně vím, že my se o něco vsadíme a stejně to vyhraje Martin. Jo, úplně v klidu. To... Ne, pojďme se něco vsadit teďka ještě do konce základní části. To je samozřejmě propad. Ale pojďme se vsadit. Mě teď napadlo, že tu večeři vlastně já, když to budu odkládat, tak bych vám vlastně ani nemusel platit, protože já se odvolám a to by mohlo jako nedopadnout třeba. A do ty umřeš taky, jo? Že to bude... Jo, děkuju. Ale vlastně to je pravda, že jakoby než budeme vědět, jako jak skončí Hradec, tak to nám ovlivní i tu naši sázku, že jo? No, jasně. A jsme u toho, já teda podávám protest a odvolávám se. Já si najmu pana Števíčka, který se v tomhle umí velmi dobře takže orientovat. Litvínov, prosím, skončete 8. jo. Tam to hůř nebo líp jako dopadnou pro mě nemůže. Dobrá, no a jako trošku mimo ty vody playoff, vlastně dalo by se říct klub, který má lehce dohráno, ale z nějakého důvodu ty o něm furt chceš mluvit, tak je Mladá Boleslav. A o ní nechci mluvit. Ty chceš mluvit co dobu o Bolce. Ale já to tam dostřihnu, Filipe, jo. Já to tam schválně dostřihnu. Mladá Boleslav, bavili jsme se, když jsme tady byli naposled, možná na předposled, co by museli udělat, aby se vyhrabali z té díry, ve které byli, tak jsme říkali omezit přísun gólu a tak dále, že by prostě měli, že ten poměr nebyl dobrý pro ně. Ten poměr pro ně není dobrý ani teď. Mají nějakých 2,15 střelených, 2,80 obdržených. Počkej, to koukáš na poslední 10 zápasů, ale tam 15. Je... Ne, 15. Koukám na posledních 15 zápasů, jo? To, což je nějaký ukazatel už jako větší. V tom jsou dva granáty, které dostali. Já jsem si to právě odečet. To jo, ale já chci říct, že furt je ten poměr blbej. Furt je to 2:3 zhruba. Ale už to není čistá prohra 2:3, ale už jsou to bodový zisky. Jo? A Boleslav z těch 15 zápasů 4 prohrála, ale v 11 bodovala. Jo. A to ukrojuje potom budíčku, no, že jo? Přesně tak. A najednou věříš, že neprohraješ. Ne. Najednou věříš, že budeš bodovat a řekneš si, ty vole, teď my můžeme hrát s každým. A tím se vyhrabali z té díry. Já jsem se třeba i koukal, když oni těch posledních 10 zápasů mají 2:7 inkasovaný góly. A v tom je ten debakl 1:7. Ten, když si odečteš, tak těch 9 zápasů mají 2:22 inkasovaný góly. Což už se fakt blíží k tomu ideálu, jak říkal ten Mikeš, že ty potřebuješ jít jako tohleto co nejvíc tlačit, abys mohl jako na 2 góly ten zápas vyhrát. Jo. A mě tam třeba zaujala reinkarnace Ondřeje Romana. Což teda za mě byl hráč, který už extraligu jako asi hrát nebude a navíc, ale v tuhle chvíli, když my natáčíme, tak on bodoval v posledních 8 zápasech z 9 a najednou jako on to je hráč, který je pro Richarda Krále důležitý a hraje klidně 20 minut. To jsem fakt nečekal, že on se vrátí na takovouhle důležitou roli. Tak překvapilo mě to. Opravdu nečekal. Nečekal, vůbec. To mě šokovalo. Dobrý tam je Filip Rochta. Stabilně celou sezonu hraje jako slušně, byli na nároďák jezdil. Víme, odkud je, že jo, odkud pochází. Třebíč, ne? No, samozřejmě. Čekaj, jestli to není a... Samozřejmě. No, Třebíč. Já jsem hrál s jeho tátou. Ale tam jako se stala taková věc, která mě vždycky hrozně zajímá. Že jak se stane, že vlastně, když si vezme, že z toho týmu odešli dva strašně dobrý hráči, jak je možný, že ten tým bez těch dvou strašně dobrých hráčů je lepší než s těma strašně dobrýma hráči? Myslím, Sedrun dal. Protože začal víc bojovat. Začal víc bojovat. Nespolíháš se na ty dvě hvězdy? I podle vyjádření trenérů, prostě Juhamaty se nezapojoval při hře 5-5, to znamená nedobrusloval. To znamená, nedělal ty věci, které potřebuješ k tomu strojovému jakoby bodování. A najednou to funguje, protože všichni fárají, všichni makají prostě a pak ti to začne fungovat. No. No já jsem si třeba, když ten Altonem odcházel, tak jsem si v tu chvíli byl jistý, že ta Bolka tam na tom dně skončí, protože jak on tam do těch finských médií jako vypustil přesně ty věci, co se tady jako on nevnímal, že všechno probíhalo v češtině, že s ním nikdo nekomunikoval, že se prostě, že porada proběhla česky a my se ptali, jestli rozumí, no tak asi ne, že jo. A že porovnával to s Ruskem, kde jako tam s ním taky nikdo nemluvil anglicky, akorát, že budoval, tak ho nechali bejt. Jo. A to jsem si říkal, no ty bláho, tak ta Bolka není úplně jako na tom dobře z tohle pohledu.
A překvapilo mě, že se fakt dali dohromady. Moc mě to překvapilo. To je samozřejmě blbě, ale já vím, že Vence Pletka anglicky mluví, takže určitě. Možná byl tak jako určitě byl ten opěrný bod pro ně, za možná kterým, byl kyselý, veď ten Altonen, že to takhle vypustil. Za kterým možná jako oni mohli chodit a bavili se s ním, nebo on jim to určitě jako uměl přeložit a Vence byl v Americe, že ho víme to, takže určitě je zdatný, takže to bych viděl jako styčního důstojníka přes anglicky hovořící menšinu. Ještě mě tam právě zaujalo, že ten Söderlund, který bohužel teďka dopad, asi ještě to trošku píchnem tohle téma, ale ten byl nejlepší hráč Plzně. Jo, přišel do Plzně a ten je tak, který rychlej hráč, fakt zlepšuje ty okolo sebe. Mně se hrozně líbilo, když jsem viděl zápas Plzně, tak se Söderlund mě vždycky upoutal, že fakt velmi dobrý hokejista. Jsem říkal, jako fakt zajímavý, že v té Bolce ho jako v podstatě vyhodili s tím, že měli s ním několik pohovorů, to říkal Martin Ševc, a nefungovalo to. Jakože cítil jsem z nich, že nepracoval tak, jak oni chtějí, aby pracoval. Najednou přijde do Plzně a z ničeho nic, jeden z nejlepších hráčů na place. Zajímavý tohle hrozně. Zajímavý, no i... To se ti může stát. Prostě nesedne ti to pojetí, nesedne ti jako ta filozofie, může se to stát. Je menší, je dobře bruslivý, má spoustu pozitiv, ale třeba prostě nezapadal do toho profilu, do té filozofie Bolky. Jako z minulý rok už tam byl, že jo? Takže bych právě jako nečekal, že by to tam byl, mělo skřípat. Když se podíváš na Söderlunda od roku 18, tak má každý rok dva kluby. Každý rok, buď Švédsko AHL, AHL East Coast, Švédsko, Česko a tak, má každý rok dva kluby od roku 18. Takže taky je to jako s otazníkem trošku. Jestli potřeboval splnit normu. Jestli není vybíravý, já nevím, to už ježišmarja, chraň pánbu, ale prostě, že mu evidentně nesedne cokoliv, nebo jo, že třeba řekne, tohle mě nebaví, jako tohle není můj šále kávy, tak já jdu zase jinam, jako jo, to už nevíme, ale jako Plzeň mu sedla evidentně. Na playoff to asi nebude. Každopádně je to něco, od čeho se může třeba odrazit ten klub do příští sezony? Nevím. Nebo je to takový chvilkový vzepětí furt, i když je to 15 zápasů? Těžký. Jestli o tohle se odrazí, spíš si myslím, že až skončí sezona, takže si hrozně odfrknou, že to mají za sebou. To bude úf, obrovský. No, ohromný. Obrovský úf, jo. A spíš jako než odrážet, tak to budou chtít úplně si říct, že jdem jako od znova, na tohle nebude vůbec myslet. Poslední téma ještě, který mě teď napadlo, Patrik Bartošák. Houdek, viď? Já si myslím, Patrik Bartošák? Jakože spišská a nespišská? Pojď to, Houdka. Jakože neprošel, že odmítl vstupní testy. Martine, já bych to vůbec neřešil, protože to se za ty dva dny může posunout někam. A dobrý, nechme to být. No. Michal? Se jmenuje. Houdek a Söderlund. Poslední téma. Pojď, je to tvoje. No a ještě jednoho hráče si chtěl probrat v souvislosti s mladou Boleslaví. Vlastně Michal Houdka, který tam nehraje, že jo. A vlastně Söderlunda s Houdkem, což vlastně nemá s Boleslaví vůbec nic společného. Takhle krásně se tam nachystal dobrý oslý mustek, ale když jsme se bali o Söderlundovi. To je úplně z jiného Houdku. Ještě jednou. Já jsem myslel, tak ty vole, ty to tady napíšeš. A tak si drží přehled, ty vole. Já vůbec trošku nevím. Söderlund. Fakt vůbec nevím. Jo. Když vůbec se dva hádají, jako já jsem fakt úplně v lese. Třetí se směje. Ještě si chtěl probrat Michala Houdka. Zkus, když jsme u toho Söderlunda teďka? Zkus nám nahradit toho Söderlunda, to bylo lepší. Hele, ale to se stalo jednou za celou sezonu, že jsem jako opravdu byl úplně v lese. Hele. Sorry. Rychle ti to řeknu. Já si vybavu ten Houdek hit jako a hrál za Plzeň, jak teďka jsme se bavili, hraje za Plzeň ten Söderlund a ten Houdek ho zrakvil, zničil. Když hrál ten Söderlund včera za Plzeň, včera právě. Okay, sorry. Jo, tak to a může fakt to být nějaký exemplární trest, je to velký jako halo okolo toho. Jo, okay. A Mikeš tyhle věci umí dobře zhodnotit, jak to viděl ten zákrok. Dobře. Nový předseda DK. To trenéři z první ligy dělají, ten vedlejšák vždycky. Teď ještě se přesuneme k našemu, úplně na závěr, našemu disciplinárnímu okénku. Pojď na svůj hit parádu, já to musím říct. Ty to vždycky umíš tak jako hezky zhodnotit, tak Söderlundův hit. Hit na Söderlunda, chceš říct. Od Houdka, dobře? Pičo. Ale to už je fakt trapný, jako ode mě. Oh shit.
To bude na Oscara za střih. Nemějte mi to za zlé. Jde v pohodě. Střih ruky, Edward, jde do práce. Pohodě. Čiče, já jsem včera dělal rozhodčí, tak to mě opravdu omlouvá. Až do úmoru. Jsi uplacený, jo? Jo, jako ty asi zhruba. Tím Hradcem. Takže dostal z kafe. Dva chlebičky, kafe a klobása. Přesně, a už jede, vole. Tak jo. Pro duše kávy šel by světa kraj. Ještě úplně na závěr dnešního dílu, protože jsi tak osvědčil jako takový náš arbitr hitů v extralize, jak k tomu tak nějak dochází, tak Houtkův hit na Söderlunda, který se odehrál v době natáčení včera, co o něm soudíš? Zbytečná věc. Houdek, samozřejmě je to hráč, který by takhle měl hrát jakoby tvrdě, ale tohle nemá s tvrdou hrou nic společného, si myslím. Myslím si, že přišel do Pardubic, bylo to avizováno, že tam je na to, aby takhle hrál, ale tohle po něm určitě nikdo nemůže chtít. Já budu zase srovnávat hit Němečka na Pláška. Jo, bylo to oceněné jako nedovolený bránění, že on neměl pult, blablabla. Němeček dostal 5 zápasů, stalo se to 30. prosince a Plášek doteď nehraje. Jo, má problémy, velký problémy, začíná, podle mých informací, začíná trénovat, nevím, jak už je blízko návrat, ale už je to 13 utkání, který nehraje. A já jsem hned po tom zákroku psal na socky, že to byla ukázková vražda. A když jsem se na to po tomhle Houtkovi díval, abych to porovnal, tak to bylo horší. Jo? Houdek zahrál aspoň z toho záběru, který jsme měli možnost vidět, sešrotoval ho z boku, což se nemá, blind spot, špatně, určitě trest, ale já furt jako tam vidím to, že nešel až tak sprostě, jako šel ten Němeček na Pláška. Jo? Tohle je furt můj názor. Podle mě dostupných záběrů, který jsem hodněkrát zhlédl. Nejsou v tom emoce, že bych někomu fandil nebo někoho chtěl poškodit vůbec. Dívám se na to takhle. Samozřejmě trest přijde. Myslím si, že bude trošku taková ta jako rychle ho pojďme ukamenovat, že teď je ta doba. Trošku bych to přirovnal ke Ščotkovi, když sundal Jiříčka. Jo, tak počkej, to ne. Stejná jako rychle ho musíme potrestat, protože Jiříček je hubenej, protože Jiříček je mladej, protože tohle, tak tady to ukamenování toho hráče, jako, takže Němeček dostal 5 utkání, já bych pro Houtka neviděl víc. Ščotka dostal 4 za faul, který podle mě bylo tak na 2 minuty. Když už, krásně jo. Přečetl situaci, vychytal si to a neudělal nic špatně. Hmm. Jo? Ale říkám, to bylo přesně to, jak si tohle může dovolit a jak si chráníme ty kluky, které půjdou na draft. Ano, to jsou všechno věci, ano, půjde na draft. No ale možná díky tomuhle se tomu na dalších 10 let vyhne. Hmm. Protože bude vědět, ty vole, dej si na to bacha, protože... To spíš by si ho měl chystat na draft jako tady těmhle s těma věcma, ne? Když to řeknu jako škaredě, jako hodně. Takže prostě Houdek tohle to může čekat. Dostane trest, to je bez pochyby, protože blind spot, protože zranitelná pozice, protože tam je spousta těch věcí, který jo, neměl chuť hrát puk, bylo vidět, že ho jde dohrát. A já bych si u něj představil, vytáhni se proti těm útočníkům jinak, než tímhle tím způsobem. Z pohledu toho, jak Viktor Ujčík rozhoduje, nebo po konzultaci u těch asi vyšších zákonů. Disciplinární komise, říkej. Ano, disciplinární komise. Jak rozhoduje, tak on hodně, disciplinární komise hodně posuzuje i ty následky. Protože to často je v tom odůvodnění. No a tady ty je v těch odůvodněních jsme rozhodli, ano. My, já jsme posuzovali. My, ano, přesně. A tam, když si vzpomenu, tak třeba u Pláška ty následky nebyly tak úplně jako blbý na první pohled, jako jsou teďka u toho Söderlunda. Takže z tohohle pohledu já čekám, že ten trest určitě, protože jak vidím, jak Viktor Ujčík, teda jak disciplinární komise přemýšlí, tak já se do toho vždycky tak zamotám. Naštěstí je disciplinární komise ve vzácné shodě. Všichni členové disciplinární komise se shodli. Jako jeden muž, tahle ta disciplinární komise přemýšlí tak, že aspoň to tak čtu, že ty následky bere jako hodně v potaz, takže z tohohle pohledu si myslím, že už jen proto to musí být víc, než u toho předchozího zákroku, o kterém mluvil Mikeš. Takže já čekám třeba jako 8 zápasů a plus.
A mě třeba zaujal ten záběr ze zadu, co je vidět z pohledu brankáře, kde je vidět, jak Michal Houdek tam jede jako trošku s vystrčeným loktem. Jo. Já po té střele, on se drnul, jako měl hlavu trošku dole, mě jako totiž napadlo, nevím, jestli to tak je, protože ještě potřeboval na to vidět záběr jako z druhé strany, ale mně připadalo, že ho jako možná trošku totiž jako líznul tím loktem, jako ten vypínák na tu bradu a proto on padá totálně bezvládně vypnutý tělo a padá na tu hlavu, kde asi si myslím, že si je rozštípal všem v tom obličeji, co tam je, jo, jak ty šílené věci. Jo. A podle mě tenhle ten typuju, jo, protože to fakt je blbě vidět z toho záběru, ale typu podle toho, jak, co se tam dělo, tak si myslím, že dostal ten vypínač a proto on tam takhle blbě sletěl. Každopádně strašný zákrok a teda zaujala mě trošku jako čitelná hra těch Pardubic, který vlastně vsadili na tu krizovou komunikaci a hnedka dneska vydali omluvu Michala Houdka a jako trošku zatím cítím takový ten profesionální přístup, že musíme toho veřejně zalitovat, aby jsme dostali jako menší trest, nic proti tomu. Takhle to jako chodí, je to běžný, jako je jako asi správný, že to zazní a na druhou stranu, je potřeba, když si to přečtu. Se k tomu postavili, no. Jo, a když si to přečtu, tak jako úplně mě jako nesedí, že by to byla slova Michala Houdka, že to je takový fakt takový ten profesionální text, který mu předložíš, se s ním v pohodě, jo, kolportace jsem. A podobně, no. Ta kolportace naštěstí není, jo, ale jo. Je to jenom PR, jenom hasíš požár. Hasi děláš ten požár. Si jako veřejný mínění, si dáváš aspoň trochu. Aby zdal ty jeden, dva zápasy dolů. Jo. Uvidíme, jestli to podepíše nebo nepodepíše. Že? To jsou dneska jako v tom českém sportu trošku otázky, když jsou tady ty omluvné dopisy. No. Záleží, kolik záběrů bude mít ta disciplína, jako aby to posoudili. Takže a kolik říkáš, záběru pak budeme Viktor Ujčík ještě? Když vystřelíš, jo, on byl postřelé, takže trošku se dostaneš do takové pozice, že máš jako bradu vepředu, takže jo, tam jestli ho líznul přes bradu a přes čelist, tak už padal bezvládně a pak si naházíš jako vlastně nejvíc tím pádem. No. Takže jo, hrozný, nepatří to sem. Lituji, že se na to fakt musí jako koukat a rozpitvávat, co tam bylo, protože to fakt není. Vůbec to není hezký. V téhletý souvislosti úplně jako poslední věc, vím, že to zatím vlastně skoro nic neodehrál, Lezek Kessien, jak jste četli jeho debut za Spartu v porovnání s tím, co jste od něj čekali a třeba co od něho čekáte na základě toho teďka do konce základní části? Čekali jste, že vůbec jako bude hrát, nebo jakým způsobem to teda zvládl? Já jsem čekal, že bude hrát, že to Sparta přivedla. No to jako, jo, ale tam jako ještě tam byla ta pauza, že jo, a všechno. Jsem zatím bez překvapení. Samozřejmě je brzy, znova říkám 4 měsíce, podle mě si užíval retirement. Jo, a sabbatical. Potřebuje, přesně, velký sabbatical, potřebuje se do toho dostat nějakým způsobem, ale ten první zápas, co jsem měl možnost vidět v Pardubicích, tak tam čudil trošku. Tak byl v lese. Nebo to na poušti jako kojot, že jo? No, jo, přesně tak. Měl by spíš Arizona sabbatical. Vím, to je taková opravdu poznávačka. Vokouk si to ošahal, teďka trénoval týden, bude trénovat ještě týden před playoff, takže ten prostor na to, aby to do sebe nějak dostal, tam je. A já si myslím, že v tom jsme s Mikešem ve shodě, že čekáme na ten první hit, který předvede, kde to opravdu, jak ty správně psal, že na to bude mít jeden pokus. Buď to udělá dobře, nebo to skočí a někoho jako zmrzačí. Že jo. Ale já věřím, že třeba tady podle mě třeba trenéři Hořava s krupem houby. Trenéři Hořava. Myslíš s Josefem Jandačem? Úplný myslánky. Jo, výborný bylo, jak tam měli toho profifanouška, který ho přijel. A ještě se tam s ním vyfotíte. Jose Jandač, ty. Jo, výborný. To je to naprosto. To se povedlo, ty. To se povedlo. To měli do lednice na kafe. Make a time machine. Přesně. Ještě, že tu síť X mám, tam mě baví. Moc krásný. Ale já chci říct, že trenéři, zkusím teďka dobře, Gross s Hořavou, že s ním mluví. Martinec s Augustou, přesně, že s ním komunikujou a na tohle ho chystají, že proto podle mě on ani neskoušel nějaký divočiny na tom začátku, že ho chtěli fakt udržet stranou těch akcí, ať je opravdu seznámenej, nachystanej, ať má trošku aspoň tu kondici, no a pak se uvidí, jestli někoho chytne, no. Tak já jsem v Pardubicích viděl dva pokusy o hit. No to na to, já jsem viděl jeden, na Jana Košťálka. A no to ne, to bylo něco jiného. Já jsem viděl ve hře, že si chtěl někoho jako najet, viděl jsem, že zkouší ten timing a jak se na to chystal, tak zjistil, že ten hráč už je pryč. Jo.
Že to nebylo gross křup. Absolutně neměl jako sladěnou rychlost svoji s tou hrou. Takže jestli se do toho dostane, OK, to se necháme překvapit, ale ten první špíl byl teda jako úplně v lese. Takže tou rychlostí to bylo jako Malajzie v podstatě. Jako. Tam by se trefil, jako myslíš. No, no. Jo? Okay. Co? Je dobrý, jenom taky neúctivý. No ne, tak říká Mikeš, že to bylo, že se chystal, že toho hráče trefí a on už tam nebyl, že jo? On už tam nebyl. Jo. My s naší skupinou golfovou, když někdo hraje fakt špatný golf, nedaří se ti, tak zdravím Láďu Krejčího staršího, mého nejoblíbenějšího a vždycky nejlíp oblečeného golfistu, jako ever, Láďa Krejčí, to je neskutečný jako modesman a vždycky nejhezčí, tak jako vždycky říkáme, tak dneska to byla Uganda, jako. Jo, když hraješ fakt jako špatně, tak dneska to byla Uganda, takže, okay. Takže jako já bych zvolil tenhle stát. Láďa Krejčí na Ryder Cup, za jak dlouho? No, kde je z vás nejlepší golfista? Krejdo, promiň, ale na Ryder je úplně jako... Jako mohl by být jako přehlídka k oblečení, to jo, jako nová kolekce, to jo, to ale golfově zatím... Na z té vaší grupy, kdo je nejlepší teda? Kdo je nejlepší? Se na ně díváme, si myslím, ne? Ne, Vlasta Vidlička hraje nejlíp a Pavel Mareš, to jsou dva jako naši lídři skupinoví. Štve mě to, ale je to tak. zdravíme i vás, fanoušci, diváci, příznivci, posluchači, diváci, zimáku. Děkujeme vám moc, že jste dokoukali další náš díl. Potkáme se s vámi zase už velmi brzo. Teď to máme jako takový rým obkročný s naší druhou grupou, takže už příští týden výjimečně, protože nám to tak vychází se všemi výjezdy a různými dalšími věcmi a v tom playoff režimu to bude ještě složitější pro všechny z nás. Mm-hmm. Samozřejmě přejeme hodně štěstí, uvidíme, jakým způsobem nám to tam všechno do toho hodí vidle. Abych navázal na tu vaši golfovou. Na Vlastíka, no jasně. Pardon. Dobře ty. No, tak uvidíme. Třeba nám někoho dohodíš z toho vašeho golfu, jako je sem třeba, místo sebe nebo něco takového. Ale doufujeme, že to hlavně zkusíme jako v té základní verzi, která je docela dobrá, si myslím. No já doufám. Já doufám. Já s ním mám dobrý pocit. Díky moc, Pavle, díky moc, Mikeši, díky moc vám, mějte se krásně. Najdete nás na esport.cz a ve všech podcastových aplikacích a na YouTube Deníku Sport. Čus. Čau.